Sašenko. Kdo tady chodí po obýváku? Pozor. Vyskoč. Kde jsou myšičky? Vyskoč na nožičky. Vyskoč na nožky. No vyskoč honem. Klouže to? Jsou tam ty myšky? Jsou tam myšky? A jak voláš na myšičky? Jak na ně zavoláš? Tak. Tam jsou. A vyskoč na nožičky a pojď za mnou, pojď. Vyskoč na nožičky, Saši. Na nožičky vyskoč. Na nožičky. Na nožičky vyskoč honem. Yeah. No to je šikulka. To je šikulka, mámina. Mámina šikulka, no. Podívej, co ti dám. Hop. Hop, hop dělá míček. Uteču ti. Uteču ti. Haha. Ups. Hop. Hopla. Udělala z hopla. Yeah. Yeah. Bum. A kam ještě půjdeš? Jdeš za myšičkama? Jsou tam myšky? No, tak na ně voláme. A pojď za mnou, pojď. Vyskoč na nožičky a pojď za mnou, pojď. Zaver. Zaver. Honem vyskoč. Tak, výborný. Yeah. Tak za mnou upaluje a už tě mám.